Ahoj kamarádi, v dnešním videu bych vám chtěl ukázat novou kotoučovou pilu Makita, Maflíka, který jsem koupil v akci za 2999. Tak bych se vám s ním chtěl pochlubit. Tak, má připojení odsávání na vysavač, ve výbavě má pravítko, kotouč. Tak. Je to ty Makita HS6601. Imbusáček asi na povolení kotouče nedávají, to vypadá. To ještě mají. Tak. Takže 5 imbus. Takže kotouč se povoluje, utahuje, tady je takový šoupátko, to vlastně si zamáčknete, abyste si zaaretovali to vřeteno, vyšroubovat šroub. Značku Makita mám hodně rád, to její zboží je dost povedený. Většinou i za jakoby super cenu, že vlastně zboží Makita si může člověk koupit i domů, nemusíte být profesionál, když si chcete udělat radost hezkým dárkem, kvalitním strojem. Tak, přírubu. Co pak kolí? Tak, 5 imbus. Zašroubovat. Tak a v okamžiku, kdy se vám to začne takhle protáčet, zaaretujete, utáhnete na tvrdo. Tak. Má 1050 W tahle kotoučová pilka. Má to pěkný hliníkový sáňky, tu spodní desku. Vypadá to velmi dobře oproti nějakému plecháčku prostě za pár korun. Je to 160 kotouček. Ten Maflík hodnotím velmi kladně, je malej, šumnej. Pokud vám stačí prořez nějakých těch 55, 60, tak vlastně je to tenhle ten Maflík. Hodnotím, na něm se mi nejvíc líbí, že je opravdu malej, šumnej, takže na řezání doma palubek ideální. Pokud se vám video líbilo, kamarádi, budu rád, když mi dáte like, budu rád, když mi napíšete do komentářů, jakýho mafla máte doma vy. Díky a mějte se krásně, užívejte si léto, ahoj.